Cesta od konstituční monarchie k revoluční válce. Zástupci umírněných se domnívali, že se zásahem proti levici v létě 1791 stali pánem situace. Ústavodárné shromáždění zakončilo svoji práci na ústavě a 3. září přimělo bez velkých potíží krále, aby na ústavu přísahal. Ústava vycházela ze zásad prohlášení práv člověka a občana, zajišťovala rovnost občanů před zákonem, svobodu slova i náboženského vyznání, ale také svobodu podnikání. Vlastnictví se stalo nedotknutelným právem člověka. Král zůstával hlavou státu a mělo mu být svěřeno řízení výkonné moci, zvláště pak zahraniční politika. Ve sféře zákonodárné, stejně jako v otázkách státního rozpočtu a o rozhodování o válce a míru, však bylo nejvyšším orgánem Národní shromáždění. Mezi jeho poslance mohli být voleni jen majetní občané a také pro voliče byl stanoven volební cenzus, jenž vylučoval námezdně pracující i nejchudší část malovýrobců. Ústava byla výrazem zájmů vítězné buržoazie. To se projevilo již ve skladbě zákonodárného Národního shromáždění, které se sešlo 1. října. Díky nespravedlivému volebnímu systému se nejsilnější skupinou stali foilianti, k nimž se hlásilo kolem 250 poslanců. Levici tvořilo necelých 140 poslanců, kteří byli opět vnitřně rozděleni na umírněnější Girondiny a radikálnější Jakobíny a Kordeliéry. Zhruba polovina poslanců, 350, tvořila střed bez výraznějšího politického programu. Teprve v průběhu následujících měsíců se levicoví poslanci, především Jakobíni, začali zbližovat s radikálními mimoparlamentními skupinami, zejména v pařížských sekcích, ale také mimo hlavní město. Nejvýraznější proud zde tvořili sansculoti, většinou příslušníci maloburžoazie, kteří byli nespokojeni se zhoršujícími se životními podmínkami a kritizovali propastné sociální rozdíly, které se během revoluce prohlubovaly. K radikalizaci mas přispíval růst cen, pokles hodnoty asignátů a nezaměstnanost. Hlavního viníka viděli radikální kritikové sociálních poměrů. Mezi nimiž se do popředí dostával Jacques Roux v monarchii a s ní spojené velké buržoazii. Agitace pronikala na jaře 1792 také na venkov, kde drobní rolníci stále ještě nebyli schopni vykoupit se ze svých feudálních povinností. Řada politiků viděla jediné východisko z hospodářských potíží i sociálních rozporů v tom, že Francie přejde k ofenzivní revoluční válce proti nejreakčnějším evropským monarchům, proti císaři a pruskému králi, kteří již v srpnu 1791 vydali takzvanou Pilnickou deklaraci, kde vyhlašovali svůj záměr zvrátit poměry ve Francii. V čele agitace pro revoluční válku stál Jacques-Pierre Brissot, hlava skupiny Girondinů, podle departementu Gironde na jeho západě Francie. Získal však také podporu foiliantů. Válečná agitace vyhovovala dobyvačným zájmům buržoazie, zejména obchodní. Podporoval ji však také Ludvík, jenž byl tajně ve spojení se zahraničními mocnáři a předpokládal, že revolucionáři válku prohrají a tím se otevře cesta k obnovení starého režimu. Proti válce bojoval téměř izolovaný Robespierre, jenž zdůrazňoval, že nejprve je třeba vypořádat se s vnitřní kontrarevolucí a varoval před nebezpečím, že evropské národy nepřijmou ozbrojené misionáře z Francie. Správně předpokládal, že z války může těžit především král. Dne 20. dubna 1792 přijalo zákonodárné shromáždění téměř jednomyslně návrh na vyhlášení války Františkovi I. Na prahu války byla Francie v obtížném postavení. Armáda byla v rozkladu. 2/3 důstojníků opustili svá místa. Vojenské oddíly byly dezorganizovány. Vázlo zásobování municí i proviantem.
oddíly dobrovolníků, které měly nahradit starou královskou armádu, byly sice plné nadšení, ale ještě velmi neskušené. Brissot a jeho přívrženci předpokládali, že lid sousedních zemí odpoví na prosté vyhlášení revoluční války tím, že povstane a svrhne své utiskovatele. To byla ovšem představa zcela nerealistická. Hned na počátku války utrpělo francouzské vojsko řadu porážek a muselo ustoupit směrem k Paříži. Část generálů se tajně dohodla se dvorem a přešla k nepříteli. Velitel císařských vojsk, vévoda Brunšvický, se sice neodvážil zaútočit do francouzského vnitrozemí, ale protirevoluční síly na mnoha místech zahájily otevřený odboj. V Paříži však bylo jasné, že je třeba sáhnout k mimořádným opatřením. Žirondýni prosadili dekret o zrušení královské gardy a povolání 20 000 národních gardistů z provincií k ochraně hlavního města. Král dekrety vetoval, ale nemohl zabránit jejich provedení. Žirondýni spolu s Jakobíny prosadili 11. července proklamaci Vlast v nebezpečí a volali všechny revoluci oddané vlastence do boje. Do Paříže začali přicházet národní gardisté, takzvaní federovaní, kteří se velmi rychle připojovali k radikálním vlastencům. Federovaní z Marseille přišli do Paříže se svou hymnou Marseillaisou, která rychle získala obecnou popularitu. V pařížských sekcích se šířilo přesvědčení, že král zradil Francii nepříteli a že zákonodárné shromáždění není schopno zachránit revoluci. Také Robespierre v jakobínském klubu vyslovil názor, že situaci nelze zvládnout legálními prostředky. Požadoval rozpuštění zákonodárného shromáždění a zvolení nových poslanců na základě všeobecného hlasovacího práva. V atmosféře všeobecného neklidu a rozjitření došla zpráva o manifestu velitele intervenčních vojsk vévody Brunšvického z 25. července. V manifestu vyhrožoval vévoda Paříži, že ji srovná se zemí, jestliže bude ublíženo králi. Tím bylo otevřeně demonstrováno spojení dvora s nepřítelem Francie. Pařížští sanstuloti a jednotky federovaných přešly do povstání. 9. srpna ustavili zástupci sekcí novou pařížskou samosprávu, komunu. Následujícího dne zaútočili sanstuloti spolu s federovanými na královský palác Tuileries. Když na ně královi švýcarské gardy zahájili palbu, došlo ke krveprolití, v němž padlo téměř 400 povstalců a dvojnásobný počet gardistů a dvorských šlechticů. Královská rodina byla zajata. Zákonodárnému shromáždění nezbývalo, než vyhovět požadavku povstalců a prohlásit krále za sesazeného, uznat novou pařížskou samosprávu a vypsat volby do nového shromáždění, Národního konventu, na základě všeobecného hlasovacího práva pro muže. Po konventu povstání z 10. srpna se tak stalo vítězstvím masy pařížských řemeslníků, živnostníků a tovarišů, podporovaných radikální republikánskou částí buržoazie. Ještě před svým rozpuštěním přijalo zákonodárné shromáždění řadu pokrokových opatření, jimiž se bez náhrady likvidovaly feudální dávky rolníků a konfiskovala se obecní půda, které se feudálové v minulosti zmocnili. Vítězstvím v Paříži však ještě republikáni nedosáhli obratu na frontě. Naopak intervenční jednotky po zprávě o povstání v Paříži zaútočili, dobili Verdun a obrátili se proti hlavnímu městu. Šířily se zprávy o chystaném povstání aristokratů a volání po jejich fyzické likvidaci. Skupiny rozhořčených sanstulotů a federovaných zaútočily na věznice a začaly tam pobíjet vězně bez ohledu na to, zda šlo o aristokraty a nepřátelé revoluce, či o kriminální živly. Od 2. do 7. září byla usmrcena asi polovina všech vězněných, většinou běžných kriminálních zločinců. Jakobíni i pařížská komuna odsuzovali masakr, ale trvalo několik dnů, než se jim podařilo nastolit pořádek.